Zdravím, jsem tady zpátky. Dneska, protože mi to minule hodně chutnalo, tak si uvaříme něco speciálního. Mé oblíbené jídlo, Katův šlech. Tak jdeme na to. Katův šlech je jeden z produktů rančerských specialit. Na jeho výrobu se používají jen ty nejkvalitnější suroviny a české maso. Jeho příprava je extrémně jednoduchá. Stačí jen vyklopit kaťák z nádoby, vařit 5 minut a máte hotovo. Vypadá to skvěle a už se na to těším. Rýži vaříme podle pokynů na obalu. Nezapomeneme osolit vodu a vaříme, dokud nebude rýže na skousnutí. Následně předsedíme a můžeme servírovat. Vypadá to perfektně, já se na to opravdu těším a jako vždycky, byla ještě jedna porce, takže kdokoliv by si to chtěl dát s váma, tak to má hotový.